hvězdné války. Přibližně minutu a půl dlouhý trailer David Spáčil tvoří několik desítek hodin. Jak říká, nejdůležitější je nápad, který nechá postupně vykvasit. Přemýšlím o charakterech, jaký mají vztahy, hlášky, do toho si generuju inspirace v Midjourney a rovnou to rozhýbávám v runway a pak najednou voilà, všechno se to složí dohromady. David Spáčil alias Havran podobně zpracoval také pelíšky. Například to, že pomocí AIčka bude možné každému generovat jeho vlastní seriál na míru. Může být na jednu stranu fajn, ale na druhou stranu, když se pár takových lidí potom sejde někde na pivo, tak nebudou mít to společný téma, že viděli všichni včera stejný seriál. I využití AI sebou nese jistá rizika, ale záleží jen na nás lidech, jak to využijeme. A když už zmiňuju rizika použití umělé inteligence, dávejte si velký pozor, jestli odteď věřit všemu, co vidíte nebo slyšíte. Například celý tenhle rozhovor nenamluvil Havran, ale jeho hlasový klon.